Pro mě to byla nějaká náplň mýho života. Ono to začalo vlastně už někde v období základní školy. Někdy kolem 7. 8. třídy, kdy samozřejmě aniž bychom měli mít přístup do sázkových kanceláří, tak s tím vůbec nebyl problém a jednoho dne jsme prostě s partou kamarádů se ve škole rozhodli, že furt se dohodujeme, kdo kdy jaký zápas vyhraje, takže teda většinou, nebo měli jsme pocit, že nám to vychází, tak jsme si šli vsadit. Složili jsme se, myslím, že tenkrát jsme dali tiket za 10 korun v partě a vyloženě v tom kontextu party to fungovalo takhle pár měsíců. Bavilo mě to, možná jsem byl z té skupinky nejvíc aktivní a konečně jsem v životě našel něco, co mě bavilo, co jsem měl pocit, že mi jde, v čem jsem se vyznal, v čem jsem byl dobrý v rámci toho kolektivu, co jsme sázeli. Pak najednou, dneska nevím ani, jak se to stalo, ale do té sázkovky jsem chodil sám. A jo, občas jsem vyhrál. A tak nějak se z toho fakt postupně stávala náplň mýho života. Na střední škole hodiny byly jenom o tom, že jsme se bavili, jaký automat zkusíme dneska a který by tak mohl dávat. Ty peníze nemají hodnotu a je to o tom adrenalinu, o tom zážitku, o tom dostání se z nějakého stavu letargie, z toho nudného života tam venku, který prostě není zajímavý, tak najednou je člověk plný šťávy. Většinou jsem byl nejvíc rozjetý já. Byl jsem, řekněme, někdo, kdo to měl excesivní, kdo nevěděl, kde je míra, kdo se nedokázal zastavit, kdo byl nejtvrdohlavější, kdo chtěl ty peníze za každou cenu zpátky. Postupovalo to tak, že jeden z klučina z této party 3, co jsme byli, tak začal podnikat a docela se mu dařilo a ukázal nám nový prostředí kasína, kde samozřejmě se točí ještě větší peníze než ve všem ostatním. No a kasino byl vlastně velký začátek a velký konec zároveň dosud té epizody hráčství, která teda nebyla úplně krátká. A začátek byl, nebo trvalo, ta éra kasína trvala zhruba 2 roky. Při první návštěvě kasína jsem vyhrál, myslím, z 1000, kterou jsem si tam přinesl asi 20 000. Skončilo to vlastně tím, že při jedné návštěvě kasína po prohraném fotbalovém zápase, na který jsem měl vsazeno, kdy ještě v 89. minutě vedl ten tým, na který jsem měl vsazený nemálo, tak vedl 2-0 a dostali gol v 90. a v 93. a skončilo to 2-2. Tak jsem z toho byl rozhozený, šel jsem do hospody a z hospody do kasína, kde jsem prohrál všecko, co jsem měl na účtě, což bylo tenkrát taky nějakých 15-20 tisíc. Plus asi 5 000 jsem, myslím, měl kreditní kartu, takže jsem šel i do debetu. Tenkrát jsem si řekl, tohle je průser prostě obrovský, byl jsem hodně rozhozený a v tu chvíli jsem nenáviděl to prostředí, to místo, sebe. Ráno jsem se probudil a tak nějak jsem si říkal, co musím udělat, abych to napravil. Pán Bůh zaplať, mě nenapadlo jít tam znova, přestože jsem dostal žeton 500 na odchod, jakože dárek. Mám dojem, že jsem tenkrát měl ještě něco zaplatit, že jsem potřeboval peníze, ale neměl jsem žádný svý. Takže jsem prostě zvednul telefon, zavolal tátovi a řekl, hele, stalo se tohle a tohle. A mám plán. Vím, co s tím chci udělat, vím, co chci udělat se sebou. Potřebuju teď, abys mi podpořil v tom, že mi půjčíš 10 000. 15 tenkrát. Bude to tak, že prostě ti to budu postupně splácet. Do dneška o tom v rodině nikdo jiný neví a táta to chce držet jako tabu. Takže. I když dneska vím, že
kdyby se ke mně přišel poradit klient, který by se dostal do úplně stejné situace, jako jsem byl tenkrát já, tak mu to zakážu. Nepůjčuj si od táty. Je to nejhorší, co můžeš udělat. Půjčka rozjíždí další půjčky a padáš do toho. Ale tenkrát to vyšlo, no. A to byla potom ta poslední hra? Když jsme vylezli ven, tak jsem zlomil věrnostní kartu, kterou jsem do toho kasína měl. A bylo to naposledy, co jsem byl v kasínu. Dneska mám účty u 2 sázkových kanceláří, ale za poslední 2 roky jsem měl obrat na těch účtech zhruba 500, s tím, že jsem nevložil za poslední 2 roky ani korunu, že furt si tam hraju s tou svojí 100 až 200, co se to tak přelejvá nahoru dolů. A je to vyloženě jenom hraní si. Ono asi bylo fajn, že ten kamarád, který v tu chvíli tam se mnou byl, tak byl ten, se kterým jsem toho absolvoval nejvíc, co se týče hraní. Takže tomu dodal nějakou důležitost a samozřejmě to zlomení karty byl symbol. Tu půlku jsem dal jemu, půlku mám ještě teď doma někde. Já jsem byl pasivní a ještě dneska cítím, že jsem víc pasivní, než bych chtěl. Prostě jsem byl konzument a tak nějak jsem bral to, co se kolem mě dělo, ale ten život byl nudný, nenaplňoval mě nijak. Možná jsem cítil, že mám nějaký to teď fakt jakože fabuluju, ale možná jsem cítil, že mám nějaký potenciál v sobě a že je nevyužitý. A pomohlo mi jednoznačně, že tenkrát mě přítelkyně přihlásila na nějaký přijímačky na vysokou školu, ani jsem pomalu nevěděl na nějaký obor. Šel jsem si tam teda sednout, napsal jsem ten test, který mě bavil. Na odvolání, který za mě poslala máma, tak jsem se dostal na vysokou školu a najednou jsem začal dostávat něco, co mě zajímalo, něco, co mě bavilo. Dostal jsem se do party lidí, která pro mě začala být zajímavá, kde jsem poznal lidi, kteří mě inspirovali. A najednou jsem čerpal i něco prostě ze sebe, něco, respektive energie vycházela ze mě a někam šla, za něčím si šla, dostala nějaký cíl. Máš proto nějaké vysvětlení teď jako s tím vlastně, co děláš nebo co jsi studoval? Jak se to mohlo stát? Jak to vzniklo? Když jsem začínal mluvit o tom sázení, tak jsem říkal, že je to něco, co jsem zjistil, že mi jde, že je pro mě zajímavý, že se v tom cítím kompetentní a mohu říct něco podobného. Já už jsem ten zájem měl někde na základní škole, ale rodičům se ho úspěšně podařilo zadupat s tím, že na střední školu, ačkoliv to bylo proti mému přesvědčení a proti tomu, co jsem chtěl, tak jsem šel na kde mě to teda s prominutím sralo. No a na té věšce to bylo jinak. Tam prostě byli lidi, kteří byli moc fajn, se kterými jsem rád chodil ven, se kterými jsme se bavili úplně o něčem jiným, o jiných věcech, který mi rozšiřovali obzory a já jsem poznal, že svět není malý, ale že svět je vlastně velký. A co v tom světě všechno můžu zjistit, objevit a začal pro mě být zajímavý. To přestávání bylo náhlý, to bylo v podstatě z nenadání a tam teda tu nejdůležitější roli sehrál asi táta, který mi tu podporu a hlavně důvěru dal. Do dneška si říkám, co mu asi běželo v tu chvíli hlavu, kdy jsem ho to poprosil, jestli jo nebo ne. Kdyby měl něco načteno, tak mě pošle na léčení a nepůjčí mi. Tak tam byla ta jeho role, pak tam důležitou roli hrál určitě i ten kamarád, jak jsem zmiňoval, se kterým jsem absolvoval tu poslední návštěvu. Co se týče nějaký životní aktivity nebo nějaký naplněnosti života, kterou jsem tenkrát prostě měl, když jsem hrál, ta na chvíli zmizela, ale brzo jsem ji objevil právě ve spojitosti s tím, co se v mém životě nastartovalo. Takže tam spíš než ty vztahy kamarádský, tak bylo asi důležitý tohle, no. Že
dost možná, když bych nenastoupil tuhle cestu, tak by ta cesta se vrátila zase zpátky oklikou. Jak bys popsal ten rozdíl mezi tím hráčstvím, jak to bylo dřív, před těma 7 rokama, a jak je to teď? Je to hra, je to hraní si. Hraní si s tím, že když by to přecházelo do něčeho jiného než do hry, jakože dřív už to potom hra nebyla, pak už to byl boj. Jo. Tak pokud by se z toho stával boj proti sázkové kanceláři, nebo proti té konkrétní bedně, nebo proti ruletě, případně proti kasínu, tak je to průser. Pokud je to hra, tak je to dobrý. Jak se z toho stane.